abych se přiznala hnedka na začátek, first of all, jsem nemocná. Second of all, tohle video jsem hrozně dlouho nechala natočit, protože zkrátka to budeme mluvit o holčích věcech, jak se pozná podle nás, bude to girl talk. A nechtěla jsem to točit, protože jsem si říkala, ježišmarja, kdo si o tom co řekne, bude se na to dívat moje babička, bude se na to dívat moji spolužáci, tohle všecko. Zkrátka úplně na začátek vám chci říct, že pokud se necítíte mentálně vyspělí na to, abyste nějaké takové video sledovali, to znamená, budete se tomu smát, nebudete to brát vážně, a budete se z toho dělat prdel, máte pocit, že ty témata, co budu dneska řešit, jsou něco, z čeho by si někdo měl dělat prdel, tak jednoduše to video vypněte. Hrozně dlouho jste mě přemlouvali, abych tohleto video natočila, a já jsem upřímně nevěděla proč, a pak jsem se sama přistihla sledovat různé girl talk videa, protože i tak, ačkoliv si myslím, že jsem hodně educated a hodně věcí vím, a holčičím světě a holčičím těla a těchto všech věcí, které dneska budeme řešit, tak i tak zkrátka někdy jdu a pustím si nějaké takové video, protože zkrátka chci vědět víc a chci vědět prostě jiné názory a tyhle ty věci. A uvědomila jsem si jednu věc, že tohle v Česku není. Tohle prostě v Česku chybí. A já si myslím, že je to fakt hodně špatně, protože vím, že mě sleduje spoustu mladých holek. Já zkrátka vidím ty sledující, co mě sledujou, já vidím, kdo mi píše, já vidím, kdo mi komentuje videa, já vím, kdo mě zkrátka sleduje, jaká skupina. A je to skupina holek, které fakt jako dospívají, potřebují vidět něco o menstruaci, potřebují vědět o tom a tom a tom a nemají se koho zeptat, protože tyhle všechny témata jsou zkrátka takové ještě tabu. A upřímně já se nedívím, já bych taky nešla za mojí mamkou, i když můj vztah s mamkou je skvělý. Taky bych za ní nešla a neptala se, prosím tě, mami, menstruaci mám o 2 dny díl, než bych měla mít. Proč? Zkrátka půjdu na Google a budu to googlit. Ale na Google je hrozně nerelevantních věcí a nikdy tam nenajdete správnou odpověď. Zkrátka tyhle věci jsou furt takové jako ošemrné a moc se o nich nemluví. A mně došla jedna věc, já jsem tohleto video nechtěla točit, protože jsem si říkala, tyjo, když na internetu je těch videí spousta, si kdokoliv může najít. Ale uvědomila jsem si, že já jsem všechny svoje informace získala od Američanek, od amerických youtuberek. A pak mi taky došlo, hodně z vás neumí anglicky. A neříkám, že na tom nic špatně, teďka vás nebudu vinit za to, že neumíte anglicky, ale pokud vy neumíte anglicky a já jsem všechny svoje znalosti získala od Američanek, kde získáte vy. A proto sit down and listen girl, jsem se rozhodla to udělat já. Takže na svém Instagramu, který máte jako vždy tady a v popisku, jsem vás vyzvala, abyste mi teda psali nějaké otázky, které chcete vědět, abyste psali nějaké konkrétní témata. Co, jak, tohle všecko. A dneska se do toho zkrátka zaboříme a proberem to. Nejsem rozhodně ten člověk, co by se omlouval, když já jsem nemocná, omluvte to, já to prostě nedělám, znáte mě, já jsem egoistická máníčka. Každopádně ano, jsem fakt nemocná, uvědomuji si to, vím, že to nezní nejlíp, takže to prosím ignorujme a teď už pojďme na ty otázky. Mám takové jakoby různé skupiny otázek a hodně z vás se ptalo zkrátka na menstruaci obecně. První z nich byla zkrátka asi o té nejmladší skupiny a to bylo, kdy jsi dostala první menstruaci, jak jsi to řekla mamce, co když dostala, jak mám říct mamce. A já chápu, že pro některé z vás je to takové jako ošemetné téma, nechcete se o tom bavit a myslíte, že je to ponižující nebo tak něco, ale když se nad tím zamyslíte, kdyby menstruace neexistovala, vy byste tu nebyli. Vy byste neměli svoje dítě, vaše mamka by vás neměla. To znamená, menstruace je něco naprosto přirozeného, něco, co každá žena, zdravá, já nechci se do toho nějak jako zabořit, každopádně je to něco, co zkrátka každá žena má, pokud zkrátka není ovlivněna něčím jiným, o tom nechci moc mluvit. Každopádně menstruace je něco absolutně jako přirozeného, co se s tím zkrátka každá projde. A vaše mamka si tím prošla. Vaše mamka díky tomu, že je zdravá, díky tomu, že má menstruaci, díky tomu měla schopná mít vás. A přesně proto na to není nic špatného. To není nic, za co byste se měli stydět, protože kdyby ta menstruace neexistovala, vy byste tu nemohli být. To znamená, já bych se vůbec nestyděla, prostě holky, není na tom nic špatného, prostě je to proces jako každý jiný, stejně jako to, že vám narostou prsa a stejně jako to, že já nevím, vám začnou růst chlupy na nohou. Je to zkrátka něco, čím si každý projde a za co by se vůbec někdo neměl jako stydět. To znamená, jak jsem já dostala svoji první menstruaci, hodně z vás bylo překvapených, já jsem to nakousla v tom videu, kdy jsem zkoušela ty vietnamské tabletky na hubnutí, protože mi trošku rozhodil můj menstruační cyklus. A já jsem řekla, že jsem menstruaci měla už 7 let. Teď to bude 8. Každopádně je to pravda. A hodně z vás bylo jako šokovaných, že prostě pane bože, kolik ti byla. Ano, bylo mi 9. Každé tělo má zkrátka jinou tu jakoby dobu, kdy třeba tohle to přijde, protože každé tělo je jiné. To znamená, já jsem dostala v 9, jsou holky, které dostanou až ve 14. A tak nebo tak je to úplně prostě normální. Já jsem vždycky byla trošičku napřed, já jsem vždycky byla vyspělá. To znamená, i tu menstruaci jsem prostě dostala dřív. A upřímně byl to pro mě jako docela šok, jak se to stalo. Zkrátka jsem seděla na záchodě a čurala jsem. A najednou se podívám na moje kalhotky a tam byl červený flek, takový malinký. A já jsem prostě začala brečet, protože já jsem asi ani jako
ne, že bych jako, pane bože, já jsem to nechci říct mamce, ale spíš jsem prostě byla jako smutná z toho, že je to tak brzo, že jsem si jako chtěla ještě asi užít bez té menstruace. Začala jsem prostě breče, došla mamka, říká, co je? Já říkám, že jsem bez té menstruace. No, možná jsem řekla měsíčky, tehdy jsem ještě říkala měsíčky. Řekla mi, beruško, to nevadí, neboj, tady si vem vložku, dala mi vložku a tak začala moje menstruační éra. Jako jasně, dopředu jsem taky o tom prostě hrozně jako přemýšlela, ty vole, jak to mám říct mamce. Ale prostě, jakmile se stalo, tak girl, this is what we have. Každopádně, pokud jako nad tím přemýšlíte, prostě nepřemýšlejte. Jako já si nemyslím, že je to něco prostě, co by se mělo jako nějak dramaticky oznamovat, jako pane bože, dostala jsem menstruaci, prostě jak bych to udělala já a jak já chci, aby moje děti potom se mnou se jako chovaly. Podle mě to je úplně to stejné, jako když se vám narodí dítě a je gay, prostě já si nemyslím, že by měly být nějaké velké coming outy a mami, já jsem gay, prostě neměla by to být úplně normalizovaná věc, která prostě nebude žádné drama. To znamená za mě, jak já se třeba představuju a jakou radu vám já chci dát, protože takhle já chci, aby se moje děti chovaly ke mně. Zkrátka, když dostanete svoji menstruaci, prostě si vemte tu vložku, vemte si tu tampon, cokoliv. A prostě použijte, ten obal vyhoďte do koše a buď si toho vaše mamka všimne, anebo si toho nevšimne. A když se zeptá, tak řeknete, jo, dostala jsem menstruaci. Nemyslela jsem si zkrátka, že je to něco tak strašně dramatického. Samozřejmě to na vás, jak to cítíte, ale takhle já chci, aby prostě to moje děti brali se mnou. Další věc je, hodně jste se mě ptali na moje osobní preference a mně prostě přijde tohle strašně, strašně jako furt v naší tady komunitě české hrozně tabu, protože někdo, ok, byly tady nějaké reklamy od nějakých influencerek na vločky, které byly fakt jako bizární a I would never do that. Tohleto, stejně jako kondomy, stejně jako vložky, stejně jako tampony, stejně jako menstruační kalíšky, jsou absolutně normalizované. No nejsou ještě normalizované. Jsou absolutně normální věci, které se prostě musí normalizovat. Mně třeba kolikrát přišla jako reklama na vložky, jako nabídka. A já jsem to nevzala, protože vložky nepoužívám. Ale pokud mám nějakou tamponovou společnost, která mě chce sponzorovat, tak klidně pojďme do toho. Každopádně já jsem to nevzala, protože se to nestotožňovalo s tím, co já doopravdy používám. Já vám nebudu propagovat vložky, když nepoužívám vložky. Ale přijde mi, že je to hodně jako a slečen a youtuber, které prostě vzali reklamu na tampony. A najednou všichni, Ježíš Maria, to je strašné, to je úplně bizár, to je tohleto. Jako jasně, ta reklama nebyla udělaná úplně v tom nejlepším jako směru, ale stejně je to prostě něco, o čem by se mělo šířit povědomí. A tudíž já vám říkám, pokud někdy mě uvidíte, že spolupracuju s nějakou společností tamponu, tak to tak bude, protože prostě je to něco, co by se mělo normalizovat. A nevidím na tom absolutně špatného. Každopádně, jako jsem to trošku nakousla, ano, používám tampony, zkrátka je mi to příjemnější. Já nebudu s váma dneska vůbec jako rozebírat, jestli je to zdravé, jestli to není zdravé, to je asi třeba na nějaké úplně extra video. Každopádně já osobně prostě používám radši tampony. Zkrátka, pokud máte holky menstruaci, tak víte, že a když tu vložku máte nějakou dobu prostě v těch kalhotkách, tak to prostě po nějaké době začne smrdit. Ano, ona se po nějakých hodinách má jako vyměnit, ale zkrátka smrdí to. A když k tomu ještě třeba připočítat to, že je třeba léto, vám se se prostě potíte, intimní partie, zadek se vám potí všecko, tak je to takové smradlavé a prostě. A zkrátka, co třeba nenávidím, je to, že někdy se stane, že ta vložka zkrátka uhne. Že jak je tam prostě vlhko, jak je to navlhlý cokoliv, tak to prostě uhne, odlepí se to. A najednou máte krev prostě po celých kalhotkách. And I don't want that shit! I paid so much money for those Calvin Klein panties, like I don't want that. Jako je to prostě moje osobní preference, ale já prostě nemám ráda vložky. Na noc, jasně, dejte si vložku, to je prostě zdravé, protože nechcete prostě spát s tamponem v noci. A ptali jste se mě na konkrétní značku a já vám to chci ukázat. This is not sponsored, I wish it was. Prosím vás, já téhle společnosti fakt jako napíšu, aby mě sponzorovala, protože prostě jejich produkty geniální, absolutně geniální, prostě chci s váma sponsoring, budu vám propagovat tampony, klidně, protože tohle je geniální. Koukneme se na tu krabičku. You have no idea what's in there. Girl, I can have weed in this. Určitě prostě máte, já nevím, baťušek, kabelku, cokoliv a nechcete tam prostě mít celou krabičku tamponu a nechcete tam mít prostě dva hozené tampony, protože prostě vytáhnete klíče a lidi to uvidí. A tohle mi přijde jako úplně skvělá věc, protože prostě ta krabička nic neřekne. Vy prostě nevíte, co v ní je. A vypadá to takhle, otevřete to a zkrátka máte tam teda ty tampony, prostě je to taková, nevím, klasická prostě velikost, já se v tom moc nevyznám. Každopádně ta značka se jmenuje Moxie, dá se právě koupit jak růžová ta krabička s růžovými tamponama, nebo ta modrá, já jsem si vzala modrou, protože mi to prostě víc líbí. A můžete si koupit jakoby to balení, kde jsou tyhle dvě krabičky, v tom máte tampony a potom už si můžete dokupovat jenom jakoby samostatně ty tampony. Přijde mi to skvělý, já jsem to kupovala v Rossmanu na Arkádách v Praze, já nevím, kde jinde to mají. Možná se koukněte na internet, já už často asi budu vydávat internetu, protože v Praze nejsem tak často, nebo když půjdu do Prahy, tak si zkrátka koupím zásobu tamponů.
nevím. Každopádně u nás jsem to ještě nikdy neviděla. Holky, pokud to máme někde v Brně, tak let me know. Tím bych asi uzavřela tady tohoto okýnko menstruace pro dnešek a můžeme se tomu věnovat v nějakém dalším videu. Další taková skupina věcí, nějaké nesmí tady, byla celková otázka jakoby hygieny. Jak prostě se tam dole o to starat a jak to tam prostě nějak udržovat jako čisté. Protože opět, pojďme to normalizovat. Není žádné prostě tajemství, že někdy to prostě nezapáchá úplně skvěle. A naprosto na rovinu, holky, pokud prostě si myslíte, že by vaše, já nevím, jak to říkat česky, jsme takový trošku přesvícení. Holky, jedna věc, jak se do toho pustíme, to, že vaše oblast, že vaše ví, ne, jak tomu říkat, kučí, tak se tomu říká anglicky, kučí. To se tak strašně divně říká v češtině, prostě keramik, vyrůstě se nejde. My se do toho pustíme. To, že vaše kučí nějak, jakoby zapáchá, když tak řeknu. Ono je to naprosto normální. Žádná prostě pussy nebude vonět jako rozkvětlá louka. A měli bychom si to říct. Protože hodně lidí se toho může jako třeba leknout. Hlavně holek, co třeba se připravil na svůj první sex. Hodně holek, co prostě jim jejich přítel jako řekl, že prostě your pussy smells. Ano, je tu rozdíl mezi tím, pokud máte nějakou infekci nebo nějakou nemoc a smrdí to jako, že to prostě páchne. Ale pokud to má prostě nějaký normální zápach, tak je to normální. Ono to nikdy nebude vonět, ani chutnat, ani já nevím co všechno, jako prostě rozkvětla louka a jako jahody. Hodně holek se toho podle mě jako hrozně bojí se jako jít do nějakého intimního čehosi s klukem, prostě ježišmarja a on se čuchne a prostě pokud jste zdravé a pokud vás to neotravuje, tak je to absolutně normální. Prostě je to věc, která je zaprvé mokrá neustále. Nebo jako ne vždycky, ale je. Potíte se. Takže logicky to nějak jako bude smrdět, když to tak řeknu. Předtím, než budete mít sex, tak se opláchněte, to dává smysl. Každopádně, we wanna keep it clean, chceme se o to starat. Nechceme, aby to smrdilo jak prostě ryba. Mě nikdy nikdo neřekl, že Denny měla by si skoupit intimní mýdlo, protože my jsme ho jako měli nějaké doma, nějaký jako šampon, ale mamka by vždycky řekla, to můžeš použít i na pipinku. Nikdo mi jako neřekl, že to mám dělat pravidelně, že se tam mám umývat. A když se nad tím zamyslíte logicky, pokud ne, tak já vám to teďka řeknu. A je to zkrátka místo do těla jako každé jiné. Představte si, že byste si neumyli pod paží. A řekla bych, že to je ještě oblast, o kterou se musí starat víc než o ty ostatní. To znamená, you wanna keep it clean, you wanna clean it, you wanna wash it, girl. To znamená, ano, chcete to umývat, chcete to vymývat. Prosím vás, nikdy nevymývajte nic jako vevnitř. Ne, prostě ne. Důležitá věc, prostě potřebujete udržovat tu intimní hygienu, prostě potřebujete si to umývat. Já jsem to hodně dlouho prostě nedělala a pak prostě, ano, budu o tom mluvit. Mně o tom nikdy nikdo neřekl, mě nikdo neřekl, musíš to umývat pravidelně. Mě vždycky řekl, tohle tady je a pokud chceš, tak to použij. Já jsem nevěděla, proč bych to měla dělat. A potom třeba rok zpátky, dva roky zpátky, přišlo takové to, je léto a co to je? To jsou moje kalhotky. Prostě, chápete, a přesně proto zkrátka si chcete umývat vaši kůči. To znamená, potřebujete nějaké mýdlo. A na trhu je spoustu mýdel, chcete jít pro něco fakt jako nejpřírodnějšího. Nechcete rozhodně nic parfumovaného, nechcete žádné playboye, vonavé, jahutkové, tamto gely, prostě ne. Já třeba vám ukážu typ, co používám já. Já jsem to ukazovala už několikrát, používám tohleto. Je to naše Aloe Vera, je to Tel Air, firma, kde pracuju. To znamená, je to zkrátka jakoby jemná mycí emulze. Má na to napsané hand soap. Nenechte se zmást. Je to jemná mycí emulze, je to hodně jemné, má tam 38% aloe vera gelu. Je to na odličování, já mám fakt jako krásnou pleť a to už ani nepoužívám žádné věci proti akné. Jenom se umývám s tímhletím. A to znamená, je to fakt hodně, hodně šetrné na všecko a i na intimní hygienu. Je to z aloe vera, které prostě je dobré na všechno, aloe vera je prostě zázrak. A tohle se dá právě používat i na intimní hygienu. Tohle to má 250 ml, potom se dá koupit právě takhle ještě půl litrová velká jako emulze, to znamená tohle potom tam jenom dolijete. Je to fakt super, protože je to přírodní, neparfumované, fakt je to nejlepší, co pro sebe asi můžete udělat. A jak to chcete používat? A já to dělám dvakrát denně, prostě I wanna be clean when I wake up, when I go to school, when I go to my man's house. A potom taky, když jdu večer, tak chci být čistá. To je jedna věc k tomu mýdlu. Prostě ano, intimní hygiena je důležitá. A pokud si nechcete kupovat prostě žádné intimní mýdílka, protože doma to bude vypadat divně, kupte si mycí emulzi, já vám ji ráda prodám. Napište mi do direktu na Instagram. Každopádně to je asi jedna věc k té hygieně. A druhá věc je,
To je asi jako jedna věc k té hygieně. Já to tady nechci rozvádět nějak jako mega velké problémy a narušené pH a obnovení mikroflóry a tyhle ty všechny věci. Protože jo, s tím mám taky zkušenost, ale chci to nechat do nějakého dalšího videa, protože z tohle fakt chci udělat sérii. Říkala jsem si, já to zhrnu v jednom videu a to bude jako všecko. Ne, já z toho fakt chci udělat sérii, protože o tomhle se musí mluvit a holky tohle musí vidět. To znamená, a pokud by vás třeba zajímalo, já nevím, návštěva gynekologa a tyhle ty věci a v jiném videu. Teďka bych se ještě přesunula na to téma holení. Down there. To znamená opět v intimních oblastech. A protože je to hodně věcí, o kterých se jako zase nebaví. A nevíte, jak to udělat. Hodně dotazů asi od mladšího obecenstva. Nepřišlo z toho důvodu a otázky na to téma, kdy je správný čas se holit. Girl, správný čas je, kdy ty chceš. Pokud se nechceš holit nikdy, nedělej to. Pokud se chceš holit, dělej to. Mně přijde, že prostě tohle je takové jako divné téma. Mně se třeba jednou mamka, když mi bylo třeba jedna, zpala, co chceš holit? Proč? Girl, je mi to prostě příjemné. Já nechci prales. Je úplně v pohodě mít prales, je úplně v pohodě to mít absolutně vyholené, protože každá máme jiné preference. Já prostě se necítím dobře, když nejsem oholená. Každopádně, jak to správně dělat? Tohle je něco, co mi taky nikdo neřekl nikdy. Ani jak si oholit nohy. Já jsem se vždycky holila na sucho, pak jsem vyšla na ulici, měla jsem červené celé nohy. Nevěděla jsem proč, protože na sucho se dělat nemá ty dělení. Nechcete jít prostě tou žiletkou, tady let me take one, nechcete jít tou žiletkou takhle po tom směru, chcete jít zkrátka v protisměru. To znamená, když se chcete jako, já nevím jako, jak doslovně to mám jako říkat, ale prostě normálně běžte k zrcadlu. Klidně k tomu, co máte na stole. Zamkněte se v pokoji, vemte tu žiletku, dejte si nohu jednu na stůl a prostě... Protože ono jako, ono ty chlupy jsou všude. Oni nejsou jenom na povrchu, oni jsou i tam, i tam, i tam. To znamená, pokud tam nechcete, tak prostě si roztáhněte ty nohy, podívejte se do zrcadla a prostě to... Každopádně vždycky chcete jít v protisměru, rozhodně to nedělejte na sucho. Nic by se nemělo dělat na sucho. Ale použijte k tomu produkt. Opět! Na trhu je strašně moc různých holících gelů a těchto těch věcí. Já jsem používala dřív Bálou a každopádně pokud chcete pro sebe udělat něco víc, tak si koupte něco přírodního. Já třeba se přiznám, používám tenhle ten chlapský. Je to opět od nás, my nemáme myslím žádný ženský holící gel, ale tohle je super, protože tohle je udělané pro chlapy a pro jejich obličeje. To znamená, je to ještě mnohem nadcitlivější pokožku, protože ty jejich vousy na tom jejich ksichtě, to je mnohem citlivější než naše nohy. To znamená, tohle je fakt geniální, protože je to hodně příjemné. Já bych se klidně pumpla do ruky, ale tady vám potom kam utřít. Další věc, já jsem si myslela, jak tohle video bude hrozně krátké, ale tady je tolik toho, co se vám musí říct. Pokud ta žiletka má v sobě prostě nějaké chlupy, už je taková zalepená, prostě girl, get rid of it, it's not that expensive. Prostě vem to, tady je koš, hoď to do koše. Já jsem třeba to měla tak, když mi bylo míň, že mamka koupila jedno balení holítek, jak jsme to říkali. Bylo to doma, já jsem musela jednu třeba na měsíc a ta jedna tam jako byla. A po měsíc už byla prostě celá nechutná, zalepená, plná od chlupů. Každopádně, bylo to způsobené třeba tím, že moje mamce skoro nerostou chlupy. Promiň, mami, že tady rozbírám tvoje ochlupení na děla, každopádně já jsem třeba opička. Mně chlupy rostou hodně, mně nestačí jedna na měsíc. Já se musím holit každý druhý den, pokud chci být fakt jako neochlupená. Co jsem začala dělat rok zpátky? Prostě půjdu do toho obchodu, koupím si to sama, vezmu ten celý pytlíček 10 žiletek nebo kolik jich tam je, vysypu se do svého košičku v koupelně a prostě tam mám svoje žiletky. Po týdnu je jedna hnusná, fajn, vyhazuju. O to se taky musí starat, prostě musí to být čisté, musí to být ostré, musí to fungovat. Pokud budete mít tupou žiletku a budete tam furt s tím něco fidlat, ničeho nedocílit, to bude vás to akorát bolet po nějaké době. Každopádně normálně si kupu buď úplně normálně jako v Lidlu. Za týden prostě se opotřebuju, vyhodím je, nebo tohle jsem kupovala v Albertu. Jako to balení stojí kolik? 40 korun? Myslím, že to není moc velká investice. Přiznám se, do budoucna já bych chtěla jít prostě na laserové odstranění chlupů, protože prostě mi to nebaví. Mě nebaví se holit, nikoho to nebaví a nechci každé dva dny stát před zrcadlem a holit si prostě něco. Ale chci, protože je to příjemné. Tudíž já jsem o tím přemýšlela, ale to už je můj osobní problém. Třeba někdy na to bude video. Potom je taková otázka, co se zarostlýma chloupkama, co když to celé červené. To mě taky hodně trápilo a opět mi k tomu pomohl náš produkt. Neberte tohle video jako reklamu na LR, vůbec ne, ale LR je prostě součást mého života, já tím žiju. Já třeba mám někdy i na nohách hodně jako červenou pokožku, fakt jako takovou, jako hodně citlivou. To znamená, my máme spray první pomoci. Je to geniální, je to spray s 83% aloe, je tam 12 bylinek a ten spray je zkrátka na všechno, na pořezeninu, pořez, co?
kdy jste požadujete na popáleninu, spáleninu, odřeninu, do krku, na zub, cokoliv. A protože když se jakoby holíte tu kůži, tak v té kůži jsou jakoby malé ránky. A když na to nastříkáte, prostě vezmete sprej, pokropíte s tím tu nohu, pokropíte s tím tu vaši kůži, tak prostě to bude v pohodě. Ono se to vsákne, zavře se to prostě ta kůže a bude to fungovat. A je to fakt super, je to geniální věc na citlivou pokožku. To znamená, pokud máte fakt jako pupínky vyložně a tady tyhle ty věci a je to citlivé, tak použijte tohle. Opět objednejte si to ode mě, protože já nemůžu dát jinou radu než tu, že já od té doby si to používám, tak mě se to prostě neděje. Každopádně, druhá věc, co se zarostlýma chloupkama. Zarostlé chloupky jsou trošku jakoby příčina toho, jaké spodní prádlo nosíte, protože prostě když budete mít extra úzké kalhotky, které vás zmáčknou, tak tam není žádný prostor pro ty chloupky, jakoby, aby dýchaly, tudíž oni neporostou takhle nahoru. Ale přitom jsou takhle kůži a zarostou dovnitř. Takže prostě, když se oholíte, tak nechcete si prostě na sebe dát to nejtajt prostě, nejtajt to není české slovo, nejužší, nejzmáčklejší, prostě spodní prádlo a chcete to dýchat. Prostě třeba já vím, že hodně holek jako spí s kalhotkama, což nechápu. Každopádně nechcete to prostě dýchat, aspoň tu jednu noc a nenoste prostě nějak jako mega úzké prostě spodní prádlo, prostě nestojí to za to. Pak vám to zarostá a když vám ty chloupky prostě zarostou, není nic lepšího, než prostě dát si horkou vanu, tak už se jakoby znovu tak jako otevře ty pory a všecko. Vzít prostě pincetu, pokud mám zarostlý chloupek, podívat se, vytrhnout to. Ano, bolí to jako čert. Lepší, než abyste tam potom dělali takové ty vředy a určitě jste se někdy to zažili, že prostě vám tam zarostlo a pak se to má taková velká boule, zmášili to, teče krev, tohle všecko, pak to zaroste znovu. Prostě je lepší vzít tu pincetu a vytrhnout to. Každopádně, já už se přestávám mluvit a už se začínám jako špatně dýchat. Každopádně tohle je to, co jsem v tomhle videu chtěla a nějak jakoby zhrnout. Takže pokud byste chtěli další video, budu velmi, velmi, velmi ráda, pokud mě podpoříte lajkem, protože tak já uvidím, že se vám to líbí. A druhá věc, sledujte mě na Instagramu, protože tam se vás budu ptát na další témata, které chcete, abych řešila. To znamená, tohle je pro dnešní video všechno, mám vás moc ráda, snad jsem vám pomohla, mějte se krásně a ahoj!